Mnohá města a vesnice u příležitosti významného výročí nejen oslavují, ale také mapují svou historii. Stejně tak tomu bylo i ve Tvrdonicích, kde loni slavili 750 let od první zmínky o obci. K tomuto jubileu také připravili novou knihu. Takový souhrn historie a poznatků o přírodě v okolí Tvrdonic vyšlo v roce 1985 a to od té doby se ledaco v obci změnilo. Tak jsme chtěli v té publikaci ukázat, jak se vlastně obec změnila za posledních od toho roku 1990. Je to rozděleno na několik kapitol. Ta první se zabývá tedy jako obcí, jako takovou, obecní zastupitelstvo, ulice, jaké jsou v obci katastry, jak se měnil. A další, ta taková stěžejní kapitola se potom nazývala školství, kultura, spolkový a duchovní život v obci. Já jsem původem archivář a tady tato knížka, řekněme po 50, po 100 letech, bude cenným pramenem pro historiky, kteří budou pokračovat v naší práci. Knihu připravovali všichni zúčastnění 2 roky, než ji dali do tisku. Nejdřív pracovali jen v úzkém kruhu. Výtvarnice paní Ivona Jandáková, odpovědný redaktor Emil Kordiovský, starosta Zdeněk Tesařík nebo členové kulturní komise. Postupně přizvali zástupce jednotlivých spolků a organizací. Požádali jsme je o spolupráci v tom slova smyslu, že bychom chtěli, aby o těch svých organizacích nám podali, nechci říkat hlášení, ale takovou zprávičku, co v poslední době je nového, které akce pořádají, od kterých třeba už upustili, co se pořádalo dřív. Všichni oslovení ochotně do nové knihy přispěli. Díky tomu se v ní dočtete například o tvrdonických hasičích, místním sokole, rybářích, zahrádkářích, o krášlovacím spolku. Své místo tu mají také děti, lidová architektura, muzikanti, folklor a národopisné slavnosti. A je konec konců ještě doplněna díky magistru Janu Kružíkovi, což je také rodák tvrdonský, o CDčko, na kterém jsou nahrány tedy jako písně ze Zlatého fondu Československého rozhlasu Brno, které pocházejí z Tvrdonic. Kniha je také doplněna o nové poznatky z obce, které se od 80. let objevily v různých vědních oborech. Dočtete se tu i o lidech, kteří dosáhli ve svých profesích významných úspěchů. Nechybí ani kapitola o zajímavostech z historie a přírody. A jaká je podle znalce dnešní tvář Tvrdonic? Ten vnější obraz té vesnice se změnil výrazně. To, když projdete ty ulice, jak prostě jsou výstavné, domy přestavěné, jeho komunikace upravené a ta zeleň. No a pokud se týká dodržování lidových tradic, aspoň tady na podloží, tak víte, asi před 120 lety, tuším, Lanžocký veterinář napsal Soumrak podluží a mluvil o tom, že teda jako zaniká kultura lidová a že prostě se to za chvíli všechno ztratí a ono se ukazuje, že ne. Zvlášť tady třeba v Tvrdonicích ten folklor, to je neustále živé. Knihu s názvem Tvrdonice ej zatočte sakolem poprvé tvůrci představili na mikulášském jarmarku loni v prosinci. Zakoupit si ji můžete na obecním úřadě nebo v místní knihovně.